Ale třeba pro nás je, že on měl, byť žil ve Vídni, tak měl až do roku 1902, tuším, trvalý pobyt, to se říkalo, domovské právo v Telči. Nikoli ovšem na radnici, ale bratra. Vedle je zajímavý malíř, Ferdinand Engelmüller. Tu práci jsme zvolili jednak, protože jich není mnoho. On maloval velmi často pastely, tohle je olej. A ten Ferdinand Engelmüller byl velmi oblíbený, byl to malíř, který se učil malovat v Mnichově, ve Vídni také, měl potom v Praze svůj vlastní ateliér. No a ta práce nám připadá zajímavá v tom, jakou pomíjivost, vlastně ta pomíjivost vystupuje